Počkej. A víte vás u dalšího videa, že to z hry Minecraft a půjdeme si zahrát s kamarádama. Představte se. Čau, já jsem Filip a dneska jsme tu záva. Zahrát Bed Wars a... No a bude tu dva pohledy. On bude natočit a já budu natočit. No tak jdem. Jdem do portálu. Tak. No? Já budu. My už hrajeme? Červený, pojďte červený. Já už hraju, vole. Aha. Tak dej ho jméno Bvoláva. Lávy? Je. Jo, láva. Tak jdu do portálu znova. Jdete parkour. Parkour ever. Tak a pojďme do kterého jdeme? Já jdu do. Já do červených nemůžu, lebo je to méně hráčů. Já jsem červený. Já nejsem. Já jo. Vždy jsem tam. A to si děláte prdel, že budu. Ty vole. Já nemůžu jít červený, protože... Ne, No? já jsem... Ne. Nic. Jo, jsem tam. Se na konci toho... Spadneš. Čau. Spadneš. Rejde. Retardí. Jo, jsme všichni tři spolu, dobrý. Super, jsme lentrá, to je výborné. Takže jaký bronzy, abych mohl zastavit postel? Čarkuju. Nebudeš čorkovat, vole. Ale budu. Bronz. Já už jdu... Nečorkuj. Ne, ale oni tady jsou ty blbý ty. Aha, oni to udělali nově. Dejte zastavit tu postel. Já to zastavil, potřebuji pár bronzů. Bronzu, ne bronzu, ale bronzu. Bože, proč to stavíš tady z těch bloků? On si koupil to, ty jsi si to koupil za to, Kenny, že jo? Já jsem si to koupil za to. Cože? Co jsi říkal? On si ty bloky koupil jako, myslím, za to, Kenny. Já nechápem, prostě jeden pově a potom automaticky stichněme všetci. Mati. Jo, protože mě zaklaguje, já nevím proč. Na mě se to len chytá na 30... Mě vůbec nechce lagnout ani na 20, len stále mám len 30 fps. No ne 30, ale tak 40 fps. No. Mám luk. Ty máš luk? Že jsme zelení, že ne? Ne, my jsme red. Dáš mi prýsto, zlato, teda železo. Já nemám. Nemáme. Sorry, já nemám. Tak kecej. Ale já fakt nemám. Klidně dám sdílko. Já mám jenom to, já jsem měl jenom 6 a to jsem si koupil to. Jo, dobrý. Chudák. Zlotejte k nám. A jsme v ryti. Lebo já nemám meč. Oni jsou to dva já. Jeden má diamantový krumpáč. Help. Kupte si meče. No tak to jsme prohráli. Jo. Jsme v ryti. Dělej, pojď tam. Nej, zabije, bacha. Jsou tam. Bacha. Teď bacha. Bacha. Do prdele, my jsme to prohrali. Počkej, to co je, vole? Gino. Kill jdem. Dili. Já jsem to zabil. Já jsem zabil tu ženskou. S rukou. Já jsem dal kill. My jsme přežili, Jo, já mám golden jabko. Golden apko. Co tu chceš ty, vole? Tak. To už rádlo. Potřebuji brnko. Já jsem zde. Chceš brk? Jo? Nemám. Hej, já mám 5 tokenů. Já jsem. Jo, vlastně tokeny, takže si můžu koupit za to, že jo. A já mám 5 tokenů. Můžeš si to koupit diameč. Ale v obchodě není.
25. Jo, level 15. Mi to teraz jde na 50 FPS. Ano. A vůbec mi to nechce spadnout ani na 30 FPS, no už mi to spadlo na 40. Teraz si koupím, no koupím si. Nehledali tu postel, ale A já jsem ji zastavil tak. to. Já jsem našu postel zastavil, ale nemali jsme šancu. Hej, nemám ty bloky. Pozri. Mám ty... A já mám Ne, ne, Jo. my to dohrajem. Ty vole. Já jsem si dělal pavily, ne. Za kolko minut na to čas? Já už 5. Už 6. Ale jdu hrát znovu. Co? Ale Chce někdo Luka šípy? Já? já jsem mrtvý. Díky. Já jdu na Lucky Wars. Mhm. Ne. Tam je bacha. Zomri. Dobře ty. Dobrý. Já jdu nahoru a jdu tady odstřelovat. Já vím, já bych som urobil toto. Já bych som urobil schody hore a dali bychom si tam hore a tak bychom zo zoru toto i zostalovali. Takže jdu stavět hore a tady dají žebříky. Pořád tak vypadá ten mikrofon. Chápu proč. Ne, proč jsi postavil to? Já pak zase si Aby jsme mohli toto, do nich toto střelat se zvukom. Já jdu za tebou nahoru. Jo, ale urob tam žebřík. Já nemám žebřík. Já to koupit. Ale ještě je problém? Tady už žebříky nejsou. Že tu nemá vodu. Ja vlastně tu je voda, ale málo. Hele, někde je u nás. Hej? Já zabijem. Ne, já jsem si skoro vyhodil Luka. Jo, tady je, nech to. Klikni. Hej, dělej tam. Jak si mi... To čo má za kilavru? Kilavra, vole. Ty. Ale toto byl čistý kilavra, ty vole. Asi jak ty, že jo? Já nemám kilavru, vole. No, to bys měl asi na tom, Já jsem ti mohl ukázat, Žilko. serveru ODMC. Já jsem nemal, chápeš, já jsem nemal hečky. Protection, něco, že? A ty jsi Hej, ty vole. zabil. Vole, ty byl. On mal teraz dobrý kilavru. A já už bych to ukončil. Ahoj. Takže pro toto video by to bylo všechno. Já se s váma loučím, takže ahoj. Já taky. Čau.